Do třetího desetiletí existence vstoupila Mezinárodní konference požární ochrana, organizovaná Fakultou bezpečnostního inženýrství Ostravské vysoké školy báňské technické univerzity, Sdružením požárního a bezpečnostního inženýrství ve spolupráci s Českou asociací hasičských důstojníků. Samozřejmě objevuje se tady i v rámci té úzké spolupráce mezi Sdružením požárního bezpečnostního inženýrství a Fakultou bezpečnostního inženýrství. To spojení se objevuje i v tom, že letošní ročník je rozšířený i oblast protivýbuchové prevence a oblast ochrany osob a majetku, což jsou v podstatě naše nejmladší studijní obory, respektive studijní zaměření. Nepochybně vědecké konference jsou klíčové z pohledu organizace vědy, prezentace výsledků vědy a výzkumu, a myslím si, že tato konference má skutečně už dlouhou tradici a myslím, že prokazuje své místo v podstatě v tom vědeckém bádání naší Fakulty bezpečnosti a inženýrství. Desítky přednášek během dvoudenního mezinárodního setkání hasičských odborníků obsáhly mimo jiné problematiku požární prevence i represe, protivýbuchové prevence, vědy a výzkumu v požární ochraně, bezpečnosti osob a majetku, zkušebnictví v požární ochraně nebo civilního nouzového plánování. Úroveň každoročně stoupá. Dneska vlastně ta požární ochrana je samostatná technická disciplína a rozšířila se i obory, které souvisí s ochranou obyvatelstva, s krizovým řízením a nakonec s tou oblastí bezpečnosti. V této konferenci mám vřelý vztah, protože Vysoká škola báňská je mou alma mater, kde jsem vystudoval, takže neustále bedlivě sledují a dá se říct, že požární konference, požární ochrana, toto roku 2012 je opravdu historická, tradiční. Na 21. ročníku Mezinárodní konference požární ochrana v ostravském Clarion Congress Hotelu diskutovali o požárně bezpečnostních tématech na 300 odborníků nejen z České republiky, ale i celé Evropy. Už od právě 20 let přijíždáme na konferenci ochrana požárová. Tutaj do Ostrawy jest konferencja bardzo interesująca, zawiera wiele tematyki z prewencji, ochrony przeciwpożarowej, jak i również ochrony przed wybuchami czy też zagrożeniami chemicznymi. Tieto konferencje pożarnej ochrony, tym, że mają tradycję, dá sa povedať, že rok od roka sa zlepšujú a tú latku, ktorú nasadzujú, je naozaj veľmi vysoká. A ja ako som vďačný, že môžeme sa už roky účastniť týchto konferencií, brať námety, spoznávať sa s ďalšími ľuďmi. Myslím si, že tá tradícia tejto konferencie je naozaj vynikajúca a je na vysokej vedeckej úrovni. Posun nastal nejenom ve vztahu k organizaci, ve vztahu k počtu zúčastněných osob, ale také k tomu, že, jak jsem řekl, ta požární ochrana se vyvíjí. Dneska Ostrava se dá říct nebo charakterizovat jako kolébka výuky v té oblasti požární ochrany, což je dáno i samostatnou Fakultou bezpečnostního inženýrství, a tento progres se samozřejmě nesporně projevil i za těch uplynulých 20 nebo 21 let v rámci takhle pořádaných konferencí. Letošní 21. ročník Mezinárodní konference požární ochrana se nesl ve slavnostnějším duchu, přestože nebyl kulatý ani půlkulatý. 10. narozeniny však slaví Fakulta bezpečnostního inženýrství Ostravské vysoké školy báňské technické univerzity a 20. výročí vzniku si pak připomíná Sdružení požárního a bezpečnostního inženýrství. Určitě to je součást prestiže, protože jednak se tady prezentují výsledky vědecko-výzkumné práce, prezentují tady výsledky práce i ústavy, jako je například Technický ústav požární ochrany a další, nebo zahraniční vysoké školy, které tady prezentují výsledky. No a samozřejmě zase na navazování spolupráce jak s výzkumnými ústavy, tak i se zahraničními vysokými školami a samozřejmě i z praxi.